Když hrajete Fortnite, tak máte uprostřed obrazovky takzvaný crosshair, díky kterému můžete mířit na různé věci, abyste věděli, kam střílíte. No ale v dnešním videu ho tady v nastavení vypnu a celou hru ten crosshair neuvidím a budu muset typovat, kam ty mý náboje střílet budou. No a jelikož Fortnite nehraju nějak extra aktivně, tak si myslím, že to bude fakt těžký. A kdybyste mě chtěli podpořit ve Fortniteu, tak můžete jít do item shopu, tady vpravo kliknout na support the creator a napsat si sem kód DODOEU. A když budete něco nakupovat ve Fortniteu, tak si předkoupí zkontrolovat, jestli tam máte napsaný kód DODOEU. Pokud to tam mít budete, tak mě tím strašně moc podpoříte a my jdeme do první hry. Hele, já bych spal tady Slappy Shores. Jako padá sem docela dost lidí. A já nemám crosshair, takže to budeme mít hodně těžký. Hele, ok, máme SMGčko, první zbraň, hoši. Let's go. Další SMGčko, máme tady čestku, ve který máme rocket launcher, máme tady shotgunu. Ok, máme už docela v pohodě loadout. Chtělo by to ještě nějaký shieldy, který pořád nemáme. Furt tady nejsou shieldy. Další čestka, prosím. Yes, míňčka, hoši. Let's go. To je to, co jsem potřeboval. A tady někde slyším týpečka a nevím kde přesně. Docela se bojím. Jaká Fortnite nehraju nějak moc často, jo? Takže tahle challenge pro mě není tak jednoduchá. Každopádně na Big Shield. A to bude asi NPCčko, ne? To, co tady střílí. Ne, to není NPCčko, to je real hráč? WTF, týpek hrál úplně jak NPCčko. Pojď, je můj, let's go, že i bez crosshairu máme náš první kill. A tady nahoře je týpek. Ty kráso, já mám docela dobrý aim. Na, hej, já to typu docela dobře. Pojď, kámo, přebijeme. Rocket launcher je hodně OP. Dali jsme mu hit, myslím, tomu týpkovi. Ne, nedali. Hele, Big Shield ale. Ok, máme teďko 1x1, to je důležitý. Ten týpek přede mnou úplně zdrhnul. Hele, já bych možná teďko změnil lokaci, jo. Nemáme moc materiálů. Hrajeme bez crosshairu, tak by jsem si neměl možná moc dovolovat. Nice, lepší pumpa, kámo. S touhle se mi hraje mnohem líp. Tady je týpek. Jaj, no tak tohle je hodně nepříjemný, kámo. Hodně nepříjemný hit jsem dostal a teď mě rašuje. No nic, a ještě k tomu má SMGčko. Nice, dostal velký hit. Dobře, Dodo. Nice, máme killoši, let's go, bez crosshairu. Nice. Máme dva killy, ještě by týpek přivese do miníčko. To zatím jsem příjemně překvapený, jak mi to jde bez crosshairu. Vezmeme lítající koště. S tím jsem ještě nikdy nehrál ve Fortniteu. Nice, další miníčko, let's go. Takhle trošku poměním zbraně. Protože já to létající koště chci, já vůbec nevím, co to dělá, hoši. To je poprvé, co to použiju. Hele, vidím týpka. Tak počká se na trénu, kde je střet, jo. Nice, dal jsem mu hit. A podle mě bych takhle moc neměl hrát, jako to si až moc dovoluju. Každopádně zkusím použít koště. Aha, koště tam takhle vylítnu, jo. To je docela dobrý. Týpek taky vylítnul, jo. Nice, jeden hit. Další hit. Jako, hele, bez crosshairu se aimí fakt těžce, jo. To mi musíte dát za pravdu, vy co se koukáte na tohle video. Každopádně tady dole je čestka. Pro ní bych si doběh. Další miníčka. Tady máme další čestku. Yes, tohle je přesně to, co jsem potřeboval, ale předtím si tady dám ještě do sebe rybu. A tohle je hodně nice, to se mi hodně hodí. Tak máme tady miníčka, super. Tak jo, máme už 108 životů i ze shieldama dohromady. Každopádně, pokud byste chtěli víc Fortnite videí, tak můžete dát na tohle video like a nebo v item shopu ve Fortnite používat můj support the creator kód DODOEU, protože čím víc lajků na Fortnite videích a čím víc lidí bude používat můj kód, tak tím víc budu vědět, že se vám Fortnite videa líbí a mě to bude motivovat je točit. Je to tady vyloučený a dokonce tady i někdo je. Za 108, dobrý hit, Dodo. Nice, typek má 50 životů. Yes, je to tam, hoši, já jsem úplně insane, jak to tady dávám. Cože? Ty kráso, jedu dobrý bomby. Tři lidi mě spektejtěj. Ještě sem někdo letí, tak já vyskočím nahoru. Týpek je tady dole. A to jsem čouknul. Nice, dobře, Dodo. Týpek trošku spadnul. Nice, máme kill. A tady mě rašuje další týpeček. Oh. Tyjo, týpek mi dal docela hit. Ne, SMGčka ne, SMGčka ne, SMGčka ne. Ježiš, já mám dva big shieldy. Já bych chtěl radši miníčka, ty by sem si stihnul dát. Vůbec nevím, kde týpek je. Oh, co to je za zbraň? Vůbec nevím, či mi dal damage. Ještě, kámo, po mě střílí někdo od někud jinut. Jaj, kámo. Tak jo, aspoň máme miníčka. Vzal jsem nějaký matro. Trošku jsem se týpkovi schoval. Jsme v top 10. Tohle nechci ztratit v téhle challenge. Ok, týpek dostal hit. Toho doufám trošku odstraší ode mě a bude si myslet, že jsem dobrý. Kdyby týpek věděl, že hraju bez crosshairu, to by mě rašnul mnohem víc. Po týpkovi jde ještě někdo, tak já toho využiju. No pojď, kámo, pojď, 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 šikana. To se ti nelíbí, co? Taky když jsem s tím fajtě, tak po mě střílel úplně někdo jiný. Nice, už já mám úplně dobrý aim. Tohle nebylo příjemný. Jsou tady hrozný hroty v téhle hře. Všude je hromada lidí, já už nemám moc matra. Pojď, ryba moje. Let's go, máme 100 na 100. Já se úplně bojím tady bejt. Mně se to tady vůbec nelíbí. Kámo, s čím to po mě střílí týpek. Nice, Borez dostal hit velký.
Já chci zdrnout, prosím, já už tady nechci být. Mám tak málo životu, že to není ani možný. A se prostě uteču sem. O, tohle je hodně nice. A tady jsou tři, ok, tak dám si. Tak s životama jsem už na tom trošku líp. A uteču. Nazdar. Jaj, ten bodec po mě ještě střílí, jo. Kámo, bez krozeru takhle střílet je úplně hrozný. To trefím jednu z milionů prostě. A vypadá to, že chce jít po mně. Tak já zase zdrhnu trošku. Hele, on tam s někým fajtí, nice. A letí pryč, jo, a to po něm střílet nebudu, kámo. Tohle vůbec nevím, co je za věc. A tady vidím medkit. O, tady je hromada lootu, prosím, ať to stihnu si do sebe dát. A jako první si dám medkit, to je jistota. To potřebuju prostě 100%. A edituj, prosím. Nice, ok, let's go. Jdeme snad medkit. Prosím, ať to stihnu, oši, top 6. Já chci vyhrát bez krozeru. Hnedka první hru, co tuhle challenge hraju. To byste mi ani nevěřili, věc, co koukáte na tohle video. Tady je i česka dokonce. Pojď Big Shield. O, není tady, bohužel. A nejsem v zóně, chtěl by to jít do zóny. Tady vidím týpka. Kam a tady ten loot, ale je. Libovej, tolik Big Shieldu, kámo. Hej, sledujte, jak mám rychlý edity, i když teď Fortnite moc nehraju. Pšš. To jsou edity, co? Normálně Creative Warrior. Ty krása, ale jo, dávám tomu docela, že? Proti mě ještě tři lidi. Já jdu do zóny rovnou, abych tam byl mezi prvníma. A vypadá to, že tady možná mezi prvníma budu. Což by bylo hodně dobrý. Nikde nikoho nevidím. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale já jdu do zóny. A asi půjdu na tenhle obří dům, ty kokos. To bude dobrý high ground. Ale já fakt nemám moc materiálu. Kámo, kdybych měl víc matra, tak by to bylo mnohem lepší. A moc se mi teďko nechce jít farmit matro. To je příliš nebezpečný docela. Ty fakt tady nikoho nevidím. To mě úplně fascinuje. Kámo, někdo po mě střílí. Dává mi hity SMGčkem nebo čím, ty kokos. Tak pojď, kámo, ty jdeš. Jaj. Hej, proč bys to dělal, brácho? Chilluj, ne? Tak ten je hrozně otravný. A jde po mně, jo? Nice, dobře. Pospravujeme ho trošku. Dal jsem mu hit, teď už nevím, kde je. A já jdu do zóny. Takže se mějte, borci. Tady je další týpeček. Ten nevím, proč jde z jeho high groundu. Ale vypadá to, že dá se někoho rašovat. Nice, nějaký dřevo, ok. Nafarmíme se ještě nějaký dřevo. A jsem docela rozklepaný. Poslední dva hráči proti mě, hoši. Prosím, ať vyhraju. Tady je nějaký fight, jo? Pošlu tam tohle. OK, a jsem proti poslednímu týpkovi, hoši. 1v1. Podaří se nám vyhrát tuhle challenge? Snad jsem to trefil dobře. No, jak dá. Jo, je to tam, kam jsem chtěl. Ale nehytlo ho to, bohužel. Nevím, kde ten týpeček je, ale asi bych ho neměl jít rašovat, protože je to v zóně. A on bude muset jít do zóny. A teď nevím jako vůbec, kde je ten týpek. Jo, tady je. Ne, díkej trošku. Ale on na mě kouká. Kámo, to vypadá jako, že to je nějaký noob. Ale tak jde za mnou. OK, dostal nějaký hity. Kámo, co dělá v zóně? Pošlu mu to tam raketu. Posprejuje mu to trošku. Blbý je, že já tady nemůžu stavět vůbec, jak jsem na tom stromě. Podle mě teď neví, kde jsem. Kámo, a já budu muset prostě se skočit dolů a tím koštětem někam jít. Snad mě nesejme moc. Ne, kámo, v chillu. Ok, vypadá to, že mě týpe půjde rašovat. Ne! Cože? Jak po mě skočil rychle? Já jsem si chtěl dát miníčko, no, každopádně, hoši. Tohle to byla moje první hra a poslední bez krozeru. Tohle to je pro tohle video všechno. Dejte like, odběr, kupujte můj merch na stránce dodomerch.cz a tam mějte se. Čus.